A to znáte ten for, jak se hádají tři synci, kdo má největšího frajera tatíka. Ten jeden říká, no tak jednou mýmu taťkovi spadlo na nohu kladivo a řekl jenom jau. Ten druhý říká, to nic není, to jednou mýmu taťkovi spadla na hlavu cihla a řekl jauajs. A ten třetí říká, ty kluci, to nic není, to ten můj tata, to je frajer, na toho jednou spadl celý panel a ani necek.